Ahoj, tady Olda a Verča, Berkovi na kolech, zdravím z 15. dne naší cyklocesty okolo Dánska. Včera jsme žádný video nedávali, takže vám dlužíme nějaký update toho, co se stalo, jak ta situace vypadá teďka s náma. Asi celkem jednoduše, ačkoliv na videu to nevypadá, tak poslední 3 dny leje a leje. O, možná... Možná ne v kuse, nějaký drobný přestávky tam jsou, ale toho deště je fakt hodně. Takže poslední video, co jsme dělali, tak jsme dělali z jednoho shelteru, co jsme našli kus před Randersem. Ta situace už byla taková trošku vyhrocená díky dešti, už se stmívalo, bylo šedivo, hodně pršelo, takže byli jsme rádi, že jsme ten shelter našli a mohli jsme spát v suchu a v klidu. Plán včerejšek byl si odpočinout a dojet v klidu jenom do Arhusu a tady si udělat vlastně servis, co potřebujeme, což se nám povedlo z části, stalo se nám několik věcí, dojeli jsme do Randers, což byl v klidu dojezd, tam jsme došli nakoupit, tam vlastně Verča postovala, potkali jsme nám super chlapíka v obchodě s vínem a sírama, který nás tam podaroval napřed Verču Ementálem a pak ještě spolu jsme se dali do řeči a ještě nám tam přijal asi půl kila ještě asi půl kila nějakého lokálního sejra, který teda je hodně aromatický, ale je fajn. Takže moc příjemný chlapík a celkově jsou tady moc milí lidi. Pak jsme vyrazili teda směr Arhus, ne, to je jak na schvál, točíme video a sluníčko začalo svítit. To je snad poprvé za poslední 3 dny. A tam se nám stala jedna nepříjemnost, vlastně Verča už po druhý píchla kolo, ten pláš už byl trošku světej vzadu a hodně už rozervaný. A jak jsme to nandali, nevím jestli mojí chybou, nebo čím se to stalo, ale jak se vlastně nabíjel řetěz na kolečko, tak se nám zakous do ramínka přehazovačky. Takže to se vohlo, kolo bylo pojízdní, ale jenom z části, jenom na některé převody, takže dojeli jsme to tady do kempu. Projeli si teda zase za brutálního deště Arhus. Zkusili jsme první servis, tam vlastně si s tím nevěděli rady a poslali nás do jiného, na to už bylo pozdě, takže jsme dojeli do kempu a tady si udělali, co jsme potřebovali. No. Je tady super zázemí, takže jsme udělali velký prádlo, uvařili jsme a dneska jsme vyřídili ten servis. Chlapík super šikovnej, zase se vybavoval, milý člověk, no, rozbitá přehazovačka, výměna, poměrně drahá sranda, ale k Verči kolo už je zase pojízdný, už vlastně jsme měnili i plášť. Takže sešlo se toho takhle víc, dneska vlastně krom té výpojičky do servisu žádný kilometry mít nebudem. Máme dneska zero day, odpočíváme, regenerujeme, dáme dohromady vybavení a zítra zase zkusíme něco najet. Zítra je to asi 50 km do Horsens po stezce číslo 5 a pak bychom měli se podle silnice přejet do Bejle, takhle se to čte a tam zkusíme najít nějaký shelter. No. Tady jsme platili 2 dny za kemp, což je docela dost peněz, tak zkusíme ten zbytek Dánska trošku ušetřit a uvidíme. No. Takže jsem rád, že vysvětlo sluníčko, asi před půl hodinou ještě bylo úplně nehorázně. Fakt to jak na schvále, když si vymýšlíme. Ale asi bych se toho nebál. No. Zbytek odpoledne má prše, máme už se ženou mraky a má prše celou noc a na zítra předpověď jaký bídná, ale zítra prostě už něco chvílet musíme. Nemůžeme si jet dva dny na jednom místě. No. Pak už by se to snad mělo lepšit, ale zase si myslel o zítřku, tak snad to takový drama nebude. Olík si užívá aspoň trošku sluníčka, teďka odběh teda, ale jinak tady... Na záchod. Jo, na záchod. Jinak tady řádil na pláži, na koupačku to úplně neměl, ale možná jako symbolicky tam vlezem aspoň, ať můžeme říct, že jsme se vykoupali. Tam něco, co bys dodala, Veru? Děkujeme, že nás sledujete, i když máme teďka takový blbý počasí, tak víme, že to není úplně zajímavý, ale věříme, že se ještě udělá líp a zbytek si ještě budeme mít fajn. Tak, máme před sebou ještě více jak týden, asi 9 dní, jestli se nepletu.
Věřím, že ještě zejtřek přečkáme a pak už se nám udělá hezký podzim a ještě si užijeme zbytek Dánska, pojezdíme po Šlesvicku, Holštýnsku, máme tam vlastně